52, vůz zcela odlišné koncepce, atmosférická 16-stovka, je to Peugeot 208 R2, posádky Jakub Šímer a Petr Janouškovec. Jakub Šímer s tímto autem závodil nedávno na květnové hry v Krumlově, skončil na druhém místě ve své třídě a uvidíme tedy výkonu.
Na místě 34. dokončili výstupy spolujeli Jakub Šíber a Petr Janouškové, kteří stále ještě se učí vozem Peugeot 208 R2. Poměrně dlouho závodili Citroen DS3 R1, výrazně si pomohli, protože tato 208 R2 byla být výrazně ostější vozem, který by je měl v kategorii Volkswagen posunout vepředu. Výstupy se to potvrdilo, protože obsadili jednak tady 8. místo v rámci všech RC4 a jsou druhý ve třídě RC4 Zlínská 2 s Tobíkou Jakuba Šivra a Petra Janouškovce.